Pojďi nám to řekni o tom dortu. Byla to dřina. Povedlo se, byl to stres. Tak pojď, uvidíme, co na to řekne Kristýnka. Kristýnko, pojď se podívat, hele, na dort. Koukej. Počkej. Musíš něco... Zaspívám. Musíme zaspívat, no. Tak jdeme. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milá Kristýnko. Hodně štěstí, zdraví. Tak a teď to sfoukni. Hele, a co tam je na tom dortu? No, ty jsi to poznala.